Takže ahoj, ahoj, já vás vítám u dalšího dílu videa a tentokrát si ukážeme jedno konkrétní zvířátko, který jsme objednali pro jednu holčičku a objednali jsme ho z Hongkongu. Takže teď se podíváme na kočičku, která vypadá velice dobře a jestli je to teda originál nebo padělek. Takže vyndáme to z balíčku. Tak nám to vyndej z balíčku, takže co to tam máme? Tak, máme tam kočičku a už to všichni vidí, je tam Comic Con Superhero kočička. Tak nám ji vyndej. No a koukneme na ní, jestli je teda pravá, nebo jestli není pravá. Tak co, je hezká? Ano. Tak, je moc hezká. No a teď se podíváme, jestli je to teda originál, nebo jestli to není. Takže jeden z těch prvních základních znaků je teda směřování té ofinky. Ta ofinka vesměs směřuje, jak by měla, takže měla by teda asi být trošičku dolej, trošku víc dolů, ale to směřování je správně, ale podle čeho zásadně poznáme, že... Podle čeho zásadně jakoby poznáme, že se jedná o to, že ta kočička není originální, tak to poznáme podle těch řas, podle té čárky, která směřuje přímo pod těma řasama, což by nemělo být, měla by být vzdálená. Dalším znakem, podle kterého to poznáme, tak je nápis LPS. Vidíme, že ten nápis nevypadá, jak by měl, nenese ty základní znaky, což je propnutí toho péčka nahoře, směřování té pacičky dole, i na tom L-ku se to dá poznat, takže to je další znak. Co se týče té náprsenky, tak ta vypadá velice dobře. Některé ty padělky mají hodně protaženou. Tady ta vypadá, tady ta se blíží jakoby tomu originálu. Vypadá v celku jako dobře. Dalším znakem, podle kterého to poznáme, tak je do utváření vlastně toho několika hranů na té pacičce, takže tam je taky vidět, že se nejedná o originál, že tam chybí ty základní znaky, jako je kolečko. A to, co není teda příliš vidět, tak je vidět, že i ten nápis neodpovídá originálu, takže ten nápis je příliš velký, měl by být menším písmem. Jinak celkově ta kočička je provedená velice kvalitně, je velice podobná tomu originálu, kvalita toho materiálu je taky velice dobrá. Jo, ono velice záleží na tom, od koho si tu kočičku objednáte. Ty padělky si můžete, i ty padělky, jejich cena souvisí s kvalitou toho zvířátka, ta cena, jo. Takže si můžete koupit padělanou kočičku za 400, 300, 500, ale taky za 800. Tady ta kočička stála zhruba 800 korun a to provedení je teda velice slušný. Ačkoliv teda je teda poznat, že není originál. Takže já vám teď teda ukážu, jak nějaký ty základní znaky toho originálu. Bohužel jsem momentálně na eBay našla pouze jednu jedinou pravou kočičku a ta je v krabičce, takže vám se pokusím na ní ukázat ty základní znaky. No a teď se díváte teda na kočičku, která je pravá. Takže jeden z těch znaků, o kterých jsem hovořila, jo, je to, pardon, já jsem to teď přepla, takže pokusím se vám to ukázat, jo. Jeden z těch základních znaků je teda protažení u těch řas. To vidíte, že je odlišný, jo. Tady to vidíte i u té padělané kočičky, vidíte, že to je naprosto jinak. Další ten znak, který vidíte, tak si všimněte směřování té ofinky. Ta by měla být opravdu skoro u toho prostředka a mírně vzdálená. Tady to vypadá ještě velice dobře, jsou padělky, kde to je jakoby úplně špatně. Tady to vypadá ještě poměrně dobře, ale i podle toho je teda poznat, že to není originál. Co se týče té náprsenky, tak ta je provedená jakoby poměrně kvalitně. Když to někdo nemá úplně nastudovaný, tak bych hned nemusel poznat, že se nejedná o originál, ale i tak vidíte podle směřování těch špiček, že to taky není originál. Jo, takže to je další ten znak. Já se podívám ještě na množství těch fotek.
co tam jsou. Ona je tam bohužel teda u tohohle prodejce jenom jedna fotografie, takže tady už se jakoby na víc těch znaků nepodíváme. Ale kdo sleduje tady ty videa o tom, jak rozeznávat originály od padělku, tak lze na YouTube nalíst teda samozřejmě v angličtině video, kde je velice kvalitně popsáno, jak poznat originál od padělku, a nějaká slečna, co má originál i padělek, to tam poměrně detailně popisuje. Toto video vkládám jen z toho důvodu, že mám tu možnost vám to ukázat a natočit video v češtině, a z toho důvodu vlastně jsem to natočila teďkon. Kdyby nebyla ta holčička, která tu kočičku chtěla, tak by ani neexistovalo tohle video. Tak a teď se podíváme na to, ukážu vám další kočičky, které lze na eBay sehnat, a že nezáleží na tom, jestli si ji tady koupíte za 2000, za 800 korun, nebo jestli je koupíte za 1000 korun, protože jsou to všechno padělky. Takže já vám to teď ukážu. No a teď budu projíždět ty jednotlivé kočičky a uvidíte, že každá ta kočička vypadá trošku jinak. Že ta ofinka směřuje víc doleva, doprava, že ty kočičky nejsou sourodý, že záleží na tom, od koho ji kupujete. A samozřejmě s tím záleží i kvalita provedení těch barviček, jako je třeba tloušťkatý mastky. Jo. Někdy je to příliš vybledlý, někdy je to zase hodně tučný, takže ono záleží vždycky asi, jak se jim jakoby i ta daná kočička povedla. Jo. Potom zase někteří ty padělky co je prodávají, tak nemají ty kočičky dokonalý ani jakoby co se týče tvarově, což třeba tady ta kočička je. Takže si všimněte atypické velikosti té hlavičky. Jo. To jsou většinou zvířátka, které mají o nějaký ten půl milimetr, potom i větší hlavičku, a vidíte, jako, že to jakoby nesedí, že to prostě jakoby nesedí. Jo. Takže ono jako je samozřejmě důležitý, od koho tu kočičku berete, jaký je váš cenový limit, za kolik si tu kočičku chcete koupit, a jestli teda hledáte originál, nebo jestli hledáte padělek. Těch kočiček je tam na výběr poměrně spousta prodejců, ale bohužel téměř žádná kočička není originál, a orientovat se jenom cenou, jak už jsem říkala na začátku, nestačí. Musíte prostě dívat se na ty jednotlivé znaky, jak rozeznat ty padělky. Ono si všimněte potom třeba, až kdo byste třeba tu kočičku hledal, že třeba takový ty opravdu míň kvalitní kočičky, kde třeba ty barvičky jsou vybledlý a je vidět, že ani ten materiál není tak kvalitní, tak ty jsou většinou v aukcích od pár korun, takže se dají ty kočičky koupit i relativně levně, ale to vždycky záleží na tom, co vy si vyberete a na jakou kočičku si teda rozhodnete si zakoupit. Takže to je asi vše, co se týče těch informací, jak poznat superhero. Já doufám, že vám tyhle ty informace zase pomohly k něčemu, a budu se těšit, že zase natočíme nějaké hezké video, kde budete potom dávat komentáře, že vám to třeba pomohlo, a nebo že byste si zase přáli nějaké takové video vidět. No a ještě závěrem bych chtěla teda upozornit, že naše soutěž už tento měsíc končí, že 23. budeme losovat, takže máte možnost, poslední možnost se tento měsíc zapojit, ještě si nějaký ten lísteček nazbírat. A já mám pro vás ještě překvapení. Takže aby to nebylo dneska jenom o padělcích, tak vám ukážu náš nový přírůstek do sbírky. Taky maskovaný, a je to originál. Takže chviličku napětí. Tak. A už nám náš nový přírůstek přichází. Tak. A máme originálního Comic Con hrocha. Takže ten, kdo k nám jezdí a dlouho, nějakou delší dobu, třeba měsíc u nás nebyl, tak tady máme nový přírůstek a můžete si prohlídnout, jak vypadá takovej originální hroch, kterých bylo opravdu taky omezené množství, takže získat ho do své sbírky je opravdová rarita v originálu. Takže toto je náš. Kočička, jak jsem říkala, ta není naše, ta je pro jednu holčičku, co si ji přála, tak jsme jí pomohli ji získat.
ale tento hroch zdobí naši sbírku. Tak já vám přeju, aby se vaše sbírky rozrůstaly, nejlíp samozřejmě o samé originály a hodně štěstí při sbírání a hodně štěstí hlavně v soutěži. Takže ahoj, ahoj, zase u nějakého raritního kousku.